večer jemně slyšet. Je mu podobné. Na hlas ještě. No, jde hlasy. Je to slyšet? Já nic nebudu říkat. Tak buď to budu mluvit nahlas, nebo to bude slyšet. Je to trochu slyšet. Takže já vás tady vítám, dobrý večer knihovně Václava Havla na večeru věnovaném Daně Horákové, autorce knihy o Pavlovi. A rád bych předeslal pár slov, proč právě tady a proč Juráček. V roce 2014 jsme se vlastně společně, nebo nezávisle na sobě, spolu s Viktorem Stojilovem začali zabývat dílem Pavla Juráčka s tím, že jsme si tu práci tak trochu rozdělili. Viktor se začal soustředit na deníky a knihovna Václava Havla začala soustředit síly na jeho literární dílo. Za těch 6 let se Viktorovi podařilo vydat 3 velké svazky, nám 4 útlé svazky díla Pavla Juráčka. Ten poslední vyšel v lednu tohoto roku a je věnován jeho poslednímu autorskému filmu Případ pro začínajícího kata. Takže jsem moc rád, že vlastně teďka to skóre může navýšit na 4, a to knihou právě Dani Horákové o Pavlovi. A rád bych ještě kromě autorky představil ještě předsedu Ústavního soudu České republiky Pavla Rychetského a editora knihy Jana Šulce. Předávám. A teďka už předám slovo panu Rycheckému. Dobrý večer. Já mám trochu problém s oslovením, protože sluší se říkat vážené dámy a pánové, ale já tady vidím samé známé tváře, takže spíš milé přítelkyně a kamarádi. Nejsem tady, zaplať pánbůh, jako předseda Ústavního soudu a ani to není vhodné vůbec dávat do souvislosti. Já jsem se z té pozvánky dozvěděl a jsem byl osloven s jistou žádostí, abych řekl pár slov o Daně Horákové. Zdá se, že by to mohlo být zbytečné, protože ji všichni dobře znáte. Ale já jsem si opravdu tu knížku o Pavlovi přečet v jednom tahu a když jsem někdy o půlnoci ji zavíral a usínal, tak ráno jsem měl pocit, že jsem stejně nespal, protože jsem mě dál ta kniha, dál jsem ji v noci jakoby čet. Proč to říkám? Všichni si pamatujeme Daňu, a už to je hrozně dlouhá doba, jenom od listopadu to je 30 let, předtím ještě 15 let tady nebyla, takže řekněme, že ji známe před 50 lety. Musíš to říkat. Jako inteligentní, racionální intelektuálku Lvici Salonu, řekl bych, že tedy osobu úplně jinou, než poznáte, až si tu knihu přečtete. Daně je pořád inteligentní, pořád krásná, ale ta kniha, když se jmenuje o Pavlovi, podle mě není o Pavlovi Horáčkovi. Ona sice úspěšně, možná někdo si myslí, že to není úspěšné, ale ona demitizuje osobnost Pavla Juráčka. Dokonce velmi krutým způsobem, ale ještě krutějším způsobem je ta kniha jakousi specifickou sebereflexí osoby úplně jiné, než jsem ji před chvílí popsal a než ji známe. Já jsem absolutní agnostik. A pojem mučedník
vím, že byl vždycky spojován spíš s postavami z oblasti biblické, religiózní. A když jsem si přečetl tu knížku, tak jsem zjistil, že mučedník, a to z té knížky poznáte, to je ta skrytá stránka Daniny osobnosti, je člověk, který si dobrovolně vybere téměř masochistickou roli, dobrovolně do ní vstoupí a dobrovolně v ní setrvává. A to si myslím, že jsme o Daně, a kdo to ještě nečet, my jsme nevěděli, kdo to čet, tak toto bude číst, se to teprve dozví. Je to kniha o tom, jak se může člověk stát mučedníkem a jak je těžké se z té role dostat. Protože většinou mučedníci skončili buď to na kříži, nebo prostě mučedníci nemají přežít. Já jsem hrozně šťastný, že Daňa přežila. A děkuju jí za to. Takže jestli se chcete vidět něco, co skutečně jste o ní nevěděli a nevíte, tak si tu knížku, i když stojí 500, tak si ji kupte. Děkuju. Děkuju. Tak já se pokusím říct několik slov o té knížce samé. Předesílám, že k ní mám dost osobní vztah, protože jsem s ní jednak strávil kus života, několik měsíců, a i se mě dotýká mnoha věcmi, už i proto, jakou roli třeba hrál Pavel Juráček nebo jeho dílo v mém životě. Já jsem se o něm dozvěděl poprvé v roce 78, to znamená těsně před tím, než spolu Daňa s Pavlem Juráčkem odešli do Německa. To mě bylo 13 let a jeden můj kamarád tehdy z oddílu takového jako skautského, který tehdy nemohl být skautský, tak mi půjčil knížku z edice Filmy a tvůrci, kde byla ta krásná fotografie, která vlastně uzavírá tuhle knihu, ta portrétní, a kde vlastně byl scénář toho filmu Postava k podpírání, což tehdy byl úplně zjevení pro mě, protože ta Praha samozřejmě 60. let už byla pryč v té době, byl rok 78, takže jsem k tomu Pavlu Juráčkovi získal takový hodně osobní vztah už tehdy v tom věku. Ale pro mě to bylo i osobní, protože jsem s tím textem žil vlastně. Přepisoval jsem třeba jednotlivé drobnosti v tom textu a vlastně četl jsem ho asi čtyřikrát. A proto ještě bych chtěl na tomhle místě, ne na závěr, ale teď vlastně poděkovat třem lidem, kteří se na té knižce podíleli také na jím vzniku. A jakou to v tom hráli roli, já bych chtěl poděkovat Viktoru Stojlovovi, který nebyl u téhle knížky jenom jako nakladatel, ale i jako takový spiritus agens, jako někdo, kdo tomu věnoval obrovský nasazení energii a hlavně dohledával a hledal ty fotografie, které si myslím, že mluví. To je téměř podstatná část té knížky, jsou ty fotografie, které nějak mluví, a to je velká zásluha Viktorova, že jich řadu z nich sehnal. Chtěl bych poděkovat potom hlavně taky Marii Kratochvílové, která je tady redaktorce, která po mně vlastně, který jsem dal tu první hrubou práci na to udělal, měla tu obrovskou, pečlivou a odpovědnou práci za každou větu, za každý fakt, slovo bylo, když se ověřovali jednotlivý třeba i jména nebo data a podobně, a včetně i spousty věcí třeba v němčině a podobně, takže v tom byla její taková obrovská práce redakční, a potom Janě Vahalíkové, která dala té knížce tu podobu, kterou vidíte. Všem patří velký dík za to. A teď už se dostávám ke knize samotné. Ta kniha vznikala zvláštním způsobem.
A to proto, že vlastně každá kniha má svý osud. Já doufám, že někdy ještě, než umřu, tak že napíšu jako příběhy některých knih, které jsme vydali, protože to samo o sobě je taky kus života. Jo? Třeba jak vznikala Magorova suma, o tom by mohl Viktor hodně dlouho vyprávět. Jo? A takže i tahle kniha měla svůj příběh, a to v tom, že vlastně první myšlenka na to, že by mohla vzniknout, vznikla jako myšlenka, že by Daňa Horáková mohla napsat doslov, nebo nějaký podstatný doslov ke čtvrtému svazku deníku Pavla Juráčka, který vyjde teď v prosinci tohohle roku, a uzavře vlastně ten obrovský čtyřsvazkový komplet. A to byl takový nápad a tam se to zrodilo, nicméně se ukázalo, že proč ten nápad vzniknul, protože v tom deníku jsou mezery, jsou pauzy, protože zatímco do roku 74 Pavel Juráček ten deník psal skutečně systematicky do sešitů, vázaných, je to prostě kus vlastně knihovny, když jsem je viděl vedle sebe, jak vypadají ty deníky. Ale od toho roku 74 to získalo jiný charakter, on potom psal ty deníky na A4, na stroji třeba, nebo i na jednotlivé papíry rukou. Prostě ten deník přestal mít charakter toho systematického deníku tak, jak vznikal do roku 74, a tím pádem i má určité mezery. Ty mezery jsou třeba doplněny jeho zápisníky, protože vedle deníku se vedly zápisníky, nicméně i tak je tam řada děr, řada mezer. A tehdy, my jsme si to říkali, myslím, s Viktorem i s Marií, že vlastně by bylo bezvadné, kdyby to celé jako nějakým způsobem Daňa hodnotila a doplnila. Ukázalo se, že vznikla nesrovnatelně větší a závaznější kniha než nějaký doslov, a proto potom došlo k rozhodnutí, vlastně, že ta knížka vyjde samostatně. Já si myslím, že to je moc dobře, že vyšla samostatně, protože právě v prosinci budou mít potom čtenáři možnost si to konfrontovat. Konfrontovat si to, co si Pavel Juráček zapsal do svého deníku, to, co napsala Daňa, a nějakým způsobem to vidět. Důležité je, že ty deníky podstatné z té doby, z toho německého pobytu, měla Daňa u sebe. A že s obrovskou, bych řekl, velkorysostí, a taky já si myslím, že láskou prostě k Pavlovi, ty deníky dala k dispozici nám a vám, že je budete vidět, protože to byly deníky, které skutečně se nezachovaly v Praze, ale údajně právě v Hamburgu. V Mnichově. V Hamburgu. Ale napsaný. Napsaný v Mnichově, ale tam. Obou. A teď tedy o jakou knihu jde? To bych tady vyřekl takovou jako polemickou poznámku, protože si myslím, že z toho, co jsem čet v kritikách, které vyšly a které jste asi měli možnost číst, vyšly asi 4, myslím, kritiky už, všichni píšou, že to je kniha o Pavlu Juráčkovi, a teď sledují, jaký byl, jaký nebyl, jak se jevil, jak se nejevil, jaký byl vztah mezi Daňou a Pavlem. A já jsem od prvního okamžiku, kdy jsem ten rukopis dostal poprvé do ruky, jak jsem věděl, že ta kniha je také o Pavlu Juráčkovi, ale o mnoha a mnoha jiných věcech. To znamená pro mě osobně jakoby svědectví o konkrétních faktech, třeba z života Pavla Juráčka, tam prostě byly daleko méně podstatné než mnoho jiných věcí. Jo? A myslím si, že tohle si ty kritici vůbec nevšimli, včetně teda velmi renomovaných a dobrých kritiků, nebo lidí, kterých si vážím, což mě dost přeskvapilo. Já si myslím, že ta kniha je především velmi mnohovrstevná. A že samozřejmě vzpomínky na Pavla Juráčka jsou jakousi osou, která je časová, nicméně v čase ta kniha skáče, není to chronologicky vyprávěno, že jsou tam přeskoky třeba z roku 83, třeba do roku 81, do roku 80. Ta kniha není psána chronologicky, což má svůj význam a je to, myslím, velmi dobře. Nicméně, o čem tedy podle mě ta kniha je? Já si myslím, že je především o době. Jo, je to obrovský obraz doby, to znamená 70. let, zhruba tedy až do toho roku 84, ale potom i té druhé poloviny 80. let, kterou už Daňa Horáková vidí zvenku, vidí z Německa, vidí úplně jinak, než my jsme to tady prožívali, tu druhou polovinu 80. let. Čili i v tom si myslím, že ta kniha je velmi cenná, což mimochodem, a o tom jsem taky zmluvil s několika lidmi v poslední době, v tom je přece i velký význam deníku Pavla Juráčka. Jo? Ty deníky Pavla Juráčka nejsou jenom o něm a o tom, co prožíval a koho miloval nebo nemiloval. Ty jsou prostě obrovský svědectví o české době, české společnosti, české kultuře od 40. let až v podstatě do konce 80. let. Jo. Málo kdo takovýhle svědectví vydal. V podstatě si myslím, že to dá srovnat s toho, co znám, v podstatě jenom s Janem Zábranou, kde je ovšem obrovská mezera mezi rokem 40
9 a vlastně 70, jo, čili z 50. 60. let ne. Tady je ten deník skutečně Juráčkův velice konkrétní a to, jakým způsobem to zalidňuje mě, v podstatě jedno, jestli někoho měl rád nebo neměl rád, to je, není podstatné, ale jakým způsobem fungovaly mechanismy společenské, jakým způsobem fungoval Barrandov, jakým způsobem se schvalovaly nebo neschvalovaly filmy. Jo, takový svědectví nikdo jiný nevyslovil. Čili, a to si myslím, že se podařilo i Daně Horákové tady. Jo. To znamená, je to svědectví o nějaké specifické době český dějin, české společnosti, ale i politiky. Potom si myslím, že to je důležitá kniha o Německu. Je to důležitá kniha o Německu na počátku 80. let, které je úplně jiné než dnešní Německo. A to, jak je tam zachycen Mnichov, Schwabing, prostě jakým způsobem tam třeba lidi spolu mluví, co dělají, jak se prostě i konec konců, jak se chovají jednotliví emigranti nebo podobně, je to nesmírně cenné svědectví. Vedle toho je to taky kniha o německém i českém filmu a o jeho zákulisí, o tom, jakou roli hraje producent, jakou roli hrají peníze ve vzniku filmu, jakou roli hrály peníze ve vzniku filmu v 60. letech v Československu, jakou roli hrají peníze v západním Německu počátku 80. let, že to je úplně jiná situace, že ten tvůrce je v úplně jiné situaci. Jo? Že, a asi si řekneme, že asi bez toho, těch 60. let tady by asi takové filmy jako Byl Němcův oslavnosti a hosté Juráčkův případ pro začínajícího kata nebo Postava k pospírání asi těžko vznikly. Jo? Já jsem si vždycky nad tím říkal tu myšlenku Federica Felliniho, že to je prostě úplně specifická situace, když ten stát platí filmy, který ho kritizují. Že to prostě asi nikde prostě on do té doby neviděl. Jo? Tak to byly 60. leta u nás a Pavel Juráček jako dramaturg a podstatná postava toho, co se bude točit vlastně na Barrandově, tuhle roli sehrál nejen ve svých filmech, ale i v mnoha filmech jiných režisérů, nejen jako scénarista. Co v knize považuji za skoro vůbec nejlépe napsané nebo nejzávažnější a nejlepší jsou medailony osobností, které tou knihou procházejí. Nejde jenom o Pavla Juráčka, ale jsou tam vynikající portréty psychologické, vykreslené takové, jaké pode mě skoro nikde jinde nenajdeme. Jo. Nejde jenom o, jenom namátkou Milana Machovce, Rudu Slánského, Pavla Kohouta, Harosevta, pana Fantla, Ivana Svitáka, Otu Filipa. Jo. Prostě to jsou tak živý portréty, které podle mě, to je umění napsat, to je velký umění spisovatelský. To si myslím, že je taky obrovský klad téhle knihy. Je to taky kniha o českém filmu. Jo? Nejen o Pavlu Juráčkovi a jeho filmech, nebo o jeho scénářích, které napsal v Německu, které se nerealizovaly, nebo o tom, co točil tady v 60. letech, ale jsou tam i vidět určité souvislosti vztahů mezi jednotlivými tvůrci české filmové nové vlny. Je tam, vlastně se dostaneme do způsobu myšlení. Prostě Menclova, Formanova, Antonína Máši, Jana Šmida, Věry Chytilové. Jo? Čili je tam zase nějakým způsobem zachycen i český film, byť na základě osobních vzpomínek a je tam podle mě velice hezký a cenný portrét jednoho z nejslavnějších nebo ze tří nejslavnějších těch experimentálních nebo řekněme jako alternativních německých režisérů Wernera Schrödera, který ten film Dani Horákové točil tady na Barrandově. Jo? Což je zajímavý, Dania Horáková s Pavlem Juráčkem jsou v Německu, nemůžou sem, prostě jo, a v tu chvíli Werner Schröder tady u nás točí její film podle jejího scénáře, jo? To je taky přece kus dějin zajímavý. Jo? A potom si myslím, co mě na tom vlastně zaujalo úplně nejdřív na začátku, je, že tam je zachycen širší kontext myšlení. To znamená, že ten příběh svůj toho vztahu, té lásky s Pavlem Juráčkem, zasazuje Daně Horáková do širšího kontextu. Že srovnává určité modelové situace, které se dějí nejen v jejich vztahu, ale v mnoha, možná tisících vztahů, jo, s tím, jakým způsobem fungoval vztah mezi Francem Kafkou a Milenou Jesenskou nebo Dorou Diamantovou, jakým způsobem se ke svým snoubence konfoval Søren Kierkegaard a jaký byl vztah Kierkegaardu k Bohu, jaký byl vztah Pavla Juráčka k Bohu. Důležitou roli tam hraje Božena Němcová
a její Liptorka a Černý myslivec, co tam vlastně tvoří jednu podstatnou část jedné kapitoly, zásadní věc, jo. Tohle to mě tam fascinovalo vlastně od začátku, taky jsem to na něj Horákovi hned psal, že to je to, co se mi na té knížce líbí daleko víc, než to, já nevím, jaký papuče měl Pavel na sobě daný den, jo. Prostě jako ta knížka má obecný kontext a vypovídá o obecných věce a samozřejmě je tam i to, co je, myslím, velice pěkné, a to je vlastně rozbor, docela podstatný rozbor pohádky Kráska a zvíře, která se objevila mnohokrát prostě ve světové literatuře a samozřejmě i zpracovaná v pohádkách Boženy Němcové. Čili to jsou ty obecné věci. A pak samozřejmě, co tam je, a taky, a to už ale zmiňoval pan Rychetský, to je Daňa sama, její práce, kapitola Verkoholik, která popisuje to, jaká byla její práce po tom, co se Pavel Juráček vrátil do Československa a co dělala dál, jakým způsobem pracovala jako novinářka a s kolika desítkama velmi významných až skoro nejvýznamnějších osobností světových, včetně Michaila Gorbačova, papeže Jana Pavla II., mluvila, setkala se a pracovala s nimi pro německý tisk. Tohle jsou všechno, myslím, velmi podstatné věci, které se netýkají přímo Pavla Juráčka. A teď se dostávám k němu. Protože se to jmenuje, kniha se jmenuje o Pavlovi, což myslím, že je dobře, vlastně je to základ. A teď řeknu, a teď budu mluvit úplně subjektivně, protože si myslím, že to ani jinak nejde a každý z nás si k tomu bude vytvářet svůj vztah sám. Já jsem přesvědčen, že Pavel Juráček byl člověk, který měl v sobě obrovský tajemství a obrovskou bolest. Jestliže říká pan Rychetský, že Daňa byla mučedník, tak já si prostě myslím, že svým způsobem, a nechci to přehánět, jo, jestli byl někdo taky mučedník, jo, tak to byl Pavel Juráček na to celý svůj život. Jo, protože to prostě sledujeme na těch stránkách toho deníku skoro stránku za stránkou. Já si velice dobře vzpomínám na to, co vlastně i paní Daňa Horáková tam píše o tom, že Václav Havel charakterizoval Pavla Juráčka jako nejkřehčího a nejzranitelnějšího člověka, který ho kdy poznal. A já si myslím, že tohle by Václav Havel nikdy neřekl jen tak. Jo. To, že se mu jevil jako nejkřehčí a nejzranitelnější člověk, je prostě může pouze dosvědčit někdo, kdo někoho podobného poznal taky. Jo. A já jsem teda taky takový lidi poznal. Takže můžu říct, že tohle to tam je, ale je to, že ten člověk je nejzranitelnější a nejkřehčí, neznamená, že nedělá strašné věci a strašným způsobem krutě ubližuje druhým lidem. Protože to je prostě součást té křehkosti a zranitelnosti. To je ta rozpolcenost osobností podobného typu. Já jsem se tím hodně zabýval, hodně jsem to osobně prožíval a dočtete se, že takové věci prožívali třeba takový lidi jako Beethoven, jo, jako Dostojevský a podobní velký tvůrci. Jsou to lidi s obdařeným neobyčejným talentem, obrovskou mírou talentu, ale taky obrovskou mírou nesebevědomí. Nejistoty. Když čtete ten deník Pavla Juráčka od dětství, tak tam prostě ta míra nesebevědomí a nejistoty je absolutní. A neustále hledání sebe sama, jakéhosi prázdna, který člověk v sobě má, tím, že něco vytváří. A já si myslím, že tady by mohl na základě tohoto knihy vnímat Pavla Juráčka jako v podstatě lenocha, který sedí a nic pořádného nedělá, protože jako to tam prostě je naprosto pravdivě zobrazeno. Ovšem, když si vezmeme, že jeho dílo obsahuje 4000 stránek deníku, jo, a vedle toho 12 vlastků díla, vedle toho 2,5 filmu a vedle toho ještě spoustu scénářů, je to neuvěřitelné dílo. Jako mě je 55, Pavlu Juráčkovi bylo 53, když zemřel. Jo. Jako to jeho dílo je nezměrný prostě. Na to, že seděl, pil, nic nedělal a marnil ty dny, jak je to tam přesně do jistota. No ne, to je, a ono totiž, to jsou dvě stránky jedné mince, tohleto, jo. A já si myslím, že je třeba právě i skrze tohleto pochopit to, co je úplně podstatné, a to je to, že velké věci a velké díla vznikají ze strašného vnitřního utrpení. Já jsem přesvědčený o tom, že tam, kde to vzniká tak jako jen tak, jo, kde zatím není nějaké osobní svědčení a osobní svědectví, takže to nakonec ten čas prostě smete. Jo. A zatímco to, co je podstatné a bolestný, strašně bolestný, nejen pro toho tvůrce samotného, ale i pro ty, kteří jsou kolem něj, je vlastně, to jsou ty pravý prostě díla. Jo. Což o tom jsem přesvědčený teda. Čili chci říct, že pro tyhle lidi, kteří, já jim říkám lidi třeba s nějakým vnitřním tajemstvím,
můžete si prostě potom nedat nějaký další souvislosti, je to, že jsou prostě okouzlující, že jsou prostě krásní, že jsou často velmi, velmi přitažliví pro ostatní lidi, ale současně nejsou schopní blízkosti, nejsou schopní toho, čemu říkáme láska v tom pravém slova smyslu, to znamená jako ta filia. Jo, že když máme tu triádu jako eros, filia, agape, tak prostě tohle jsou lidi, kteří ty filie prostě nějakým způsobem z nějakého důvodu nejsou schopní. A to si myslím, že o tom vydává ta kniha obrovské svědectví a velmi osobně prožitý. A to si myslím, že je ten zdrcující obraz, který tam je, vůbec neznamená, že, a to bych chtěl, a tím bych vlastně chtěl to zakončit, že já jsem přesvědčený, že to je především kniha o lásce. Jo? O lásce, která je daněná vůči Pavlu Juráčkovi a která vlastně trvá dodnes. A vlastně tímto i vlastně končí, ta kniha má takový závěr, tohle to je řečeno. Ovšem to, že někoho milujeme ho takzvaně až za hrob a milujeme ho absolutně, neznamená, že jsme s tím člověkem schopni žít. To prostě nejde. Jo? Žít s někým takhle vyhraněným a takovýmhle člověkem je nesmírně těžké, ono je to nemožné. Jo? A o tom ta kniha podle mě vypovídá. Čili je to velká, velká kniha o lásce, o tom jsem přesvědčený. Měl to vyroslov. Tři roky práce, vlastně tři roky života. 662 gramů. To je skoro čtvrtina knihy za rok. A když se člověk do něčeho takového pustí, tak se v jádře položí dvě otázky. Tu první, jak jsi na tom s pamětí, co paměť? Funguje ti ještě na to pamětě, tak paměť je, jak všichni víme, záludná, taková svéhlavička. Když si člověk na něco chce urputně vzpomenout, tak si nevzpomene a věci, které chcete zapomenout, vám ta paměť vnuce při každé nevhodné příležitosti. A ta otázka, kdo v ní zabudoval ten filtr, jak to funguje, tam by jsem dosud není vyřešená. Já měla to štěstí, že jsem kromě té paměti, která snad ještě funguje, měla k dispozici spoustu poznámek. Nejen Pavlovy deníky, nejen jeho diáře, ale i svoje poznámky, svůj deníček. Pak jsem mluvila skoro se všemi, o kterých jsem psala. Prostě nebyla to jenom paměť, na kterou jsem se musela spolehnout. A ta druhá otázka, daleko zásadnější otázka, smí se to? Směla jsem to. Směla jsem napsat o člověkovi, který už de facto trůní v tom českém národním panteonu, že byl alkoholik. Nebylo by bývalo lepší to zapokličkovat. Už třeba s ohledem na jeho vliv na mládež, na další generaci, nebo s ohledem na neposkvrněnost české kultury. A i tady mi Pavel de facto pomohl, protože moc v těch denicích obnažuje tak systematicky a tak brutálně, a tak, že to je malem nesnesitelné, že prostě člověk někde má chuť to zavřít a říct dost. A já jsem toho na sebe řekla, myslím, taky hodně v té knize, takže možná, že i to mé obnažování nějak do jisté míry legitimuje to, že jsem se do toho pustila. Já mám tu zkušenost, ale že když někoho demitologizují muži, že když se biografové pustí do vyprávění života nějakého umělce, tak vzniká něco jako taková schovývalá solidarita. Že prostě mužtí biografové považují takové ty takzvané lidské slavůstky toho či kterého umělce za co si osudovil, že to je prostě nezbytnost, že
ty všechny ty, řekněme, ty kruťány, které ty umělci, ty geniové podkazují jejich okolí, že jsou důkazem jejich geniality, že to bez toho nejde. Že, řekněme, Picasso prostě musel být macho a musel být bezohledný i ke svým dětem, aby mohl malovat. Když se do něčeho podobného pustí žena, řekněme třeba i François Gillot, tak, to, tak ta reakce je poněkud jiná, nepříliš zdrženlivá, většinou začne bublat jakési pohoršení. Němci proto mají fantastické slovo, které je nepřeložitelné, já se už asi dva týdny pokouším to přeložit. Německy se to jmenuje Nestbeschmutze. A to by se dalo přeložit zhruba jako, že ten, kdo, jako ta žena, která píše teda o svém partnerovi, že v něm zostuzuje své vlastní hnízdo, že to prostě na to nemá nárok to psát. Ale i právě proto já jsem, jak to by se už Honza řekl, já jsem nechtěla popsat jenom ty temné stránky, takové ty opravdu ty dny plné zloby nebo dny plné nenávistě, ale i to krásné, protože Pavel byl nejen, on sám o sobě říkal, ano, jsem zlý, já jsem zlý, ale on nebyl jenom zlý, on byl neobyčejně šarmantní, když měl dobrou náladu a měl báječný humor. Takže si myslím, ano. Já myslím si, že jsem směla říct, že byl alkoholik a tedy. Ale také ano, je pravda, že jak jeho denních, tak jeho filmy jsou prostě velkolepé, jedinečné, nenahraditelné. A myslím si, že má člověk dokonce svým způsobem povinnost odhalit tu druhou, tu temnou stránku toho člověka. Protože měsíc taky není jenom nějaká zářivá placka, ale prostě je to těleso s dvěma stránkami. A že teď ta otázka, jestli člověk, který stvoří něco nadčasového, musí nezbytně být i člověk bez jakýchkoliv charakterních deficitů, že prostě bohužel jako je nutný zodpovědět, že i teda lidé, kteří nejsou mravní světlonoši, může stvořit něco naprosto fantastického. A tím už vlastně nemám co říct. Jo, ještě to nejdůležitější, já bych taky hrozně ráda dneska chtěla děkovat. Jednak knihovně, že tu jsme být, Pavlovi a Honzovi. To se člověk na sebe doví takových věcí, když to poslouchá, to je až k nevíře. No ale hlavně celému týmu nakladatelství Tors. To, co já jsem zažila posledního půl roku, to je nezapomenutelné. Já jsem mě už v Německu vyšlo pár knížek, myslím, že 8, nevím přesně. Ve velkých nakladatelstvích a v malých nakladatelstvích. Ale to, co jsem zažila tady, to je... Oni se do toho na tu knížku vrhli, ne na ten rukopis, jo. A já jsem měla pocit, že jako Honza, Jana, Marie, Viktor ten rukopis adoptovali a začali ho tvárnit. Málem vychovávat prostě, jo, jako dělali. Takže velký dík i Bohdanovi Holomičkovi, který tu bohužel není, za ty neuvěřitelné fotky. Za co jim konkrétně děkuju, to je, když někde vzadu jsem to formulovala přesně, ale prostě Bohdan fotil už tenkrát jako jakoby pod Prahově, jako kdyby chtěl zachytit náhody. Zatímco Vašek nepřetržitě lidi inscenoval, když se fotilo, tak Vašek nás rozestavil a pak se fotilo. A Bohdan prostě fotil. No? A pak vznikly takové fotky, které jsou, které vystihují to, oč šlo a oč. Co trvá, co přetrvá. Bohdanovi, Janě, Vahalíkovi, kdo ji nezná, sedí tamhle za Viktorem. Honzovi. Marie za důkladnost. Marie, neznám důkladnějšího člověka. Honza je jednička. O tom se nemusí říkat. Ne, to, co tady dneska řekl. My jsme spolu už jako
těch předčasů, co on udělal v té knize, neuvěřitelný, ty všechny germanizmy, které z toho vychytil. Já skutečně funguji už přes polovinu života v němčině, čili mně se to těžko vysvětluje, ale já neformuluju česky, já myslím německy a překládám do češtiny. No a Viktorovi. Viktor, je tady někdo, kdo ho nezná? Tak můžete zůstat svědě, Viktor. Viktor je naprosto pozoruhodná osobnost. Už ten jeho klid. A za tím klidem taková ta vášeň, co bublá. Vášeň ke knihám. Oni dělají to nakladatelství už 30 let a vydali přes 700 knih. To si člověk musí nechat jako projít hlavou. 700 knih. 700. A on se do každé nové knihy vrhá jako to nového dobrodružství. A prostě vášní detektiva se honí za fotografem. A to, co jsem s ním zažila, to bylo takový ten... On moc nemluví, Viktor formuluje, Viktor nemluví. Jo? Prostě to jsou takové, jako člověk něco povídá, pak je ticho, pak je to řekne větu. Jo, a to je vytesané do skály, a takže musíte změnit téma, protože nevíte, co k tomu dodat. A prostě když potom Viktor nějakou fotku najde, a on našel třeba jednu, která je... který jsem netušila, že vůbec existuje, tak se prostě rozzáří jako prvňáček na první jedničku. Jo? To je prostě blaho, veliké pro něj. Ale to nejpozoruhodnější na něm je, že kdyby se měl rozhodnout mezi tím, kam jít večer, kde strávit večer, jestli při křtu knihy nebo při křtu nějakého, teď nemůžu říct dalšího potomka, to by asi se nehodilo, tak nějakého třeba vnoučka, řekněme. Jo? Tak Viktor půjde kam? Viktor půjde na ten křest toho vnoučka. Protože já neznám nikoho, skutečně neznám nikoho, a těch pár lidí znám, kdo tak konsekventně rozděluje mezi prací a privátem, jo? Mezi církví a státem. To je to, co vyznačuje, co charakterizuje skutečně teda profesionálního teda člověka, který ví, co dělá, a dělá to s velkou vášní. Takže ona to nemohla být náhoda, že ta knížka vznikla. Já jsem, že prostě Viktor, že Viktor přišel k Pavlovi a já prostřednictvím padla k němu. Že zatím musely být nějaký magický síly, nebo něco nadpřirozeného. A taky, že jo, oni zatím byli hvězdy. My totiž máme narozeniny ve stejný den. No a teď už mi zbývá jenom poděkovat vám všem, že jste přišli, že jste vydrželi. Mimořádně děkuju Markovi, že přišel. Markovi Vráčkovi. Já nejsem učenice. To nejsem učenice. Já si myslím, že jsem velice obdařená životem, že se mi přihodila taková spousta neuvěřitelných věcí, se kterých jsem nikdy nepočítala a za kterých jsem prostě vděčná. Děkuju. Většinou to je tak, že v tuhle chvíli přichází jako na to, že se můžete zeptat na něco Dani Horákové, nebo většinou nebo to tak. Ne. Většinou to tak je, tak jestli máte někdo nějaký dotaz, tak se můžete zeptat. To je dobře. Dobrý večer. Mikrofonem mi to nejde, ale tam byl takový moment, jak jste mluvila s tím, jakože ženský autor. Malý okamžik, já mám teď takový zmatek, ale jakože, až to paní... Jak jste mluvila, že jako ženský autor, když má prolomit to sdělení vlastně, že nějaký ty negativní vlastnosti, v té autobiografii,
toho slavného člověka, tak jestli, jak jste tohleto prorazila, jak jste si to jako rychle srovnala, nebo jestli ještě to pořád je živý ve vás. To dilema? To dilema. No, já si myslím, že... Funguje to? No, já si myslím, že jsem na tu otázku odpověděla tou knihou. Ta otázka zněla, jestli to smím napsat, a já jsem ji napsala. Odpovídá to vaši otázku? Kniha vyjde, ale to je pro vás to dilema. Není ve mně. Já už jako, takhle, Viktor, já jsem zapomněla říct, abyste neměli strach, já už nic nebudu psát, a už vůbec ne česky, jo, takže už vás nic jako nepostihne. Není už ve mně to dilema. Já prostě vím, podívejte se, já jsem skutečně jako novinářka potkala stovky lidí, jako skutečně světových lidí. A tam taky by jsme většinou vznikla taková specifická situace, protože já jsem většinou vysetkala jsem se s nimi buď to už jako kulturní šéfka těch největších bulvárních novin v Evropě, nebo potom teda jako v jiné funkci. A většinou vznikly dlouhé rozhovory, to pak už některými to nebyly interview, ale rozhovory. A v těch jsem se dověděla spoustu věcí, které jsem nikdy nenapsala, protože to bylo oficiální. Jo, já jsem tam nebyla jako za sebe, ale za ty noviny. Ale tohle bylo jedno z témat, protože oni mi vždycky říkali, podívejte se, my vám to nemůžeme říct, protože vy to zveřejníte. A když mi potom začali věřit a věděli a mohli se spolehnout na to, že to nezveřejním, tak se sdělovalo. A já jsem ani neměla potřebu to ani potom o nich psát, protože tam nešlo v těch rozhovorech, a v těch intimních rozhovorech, nešlo o mě, o mé dílo, ale o moje řemeslo, o to, co prostě chci sdělit svým čtenářům. Tohle to je něco úplně jiného. To je... Já se nemyslím, jak jsem říkala, že jsem učetník, ale to je skoro v té, abych ho zjistala v té religiozní rovině. To já mám pocit, že to je trošku skoro snad i zpověď. Konfesio, že jsem se prostě pokusila při tom psaní i sama sobě odpustit. Protože tam nešlo teda o to, že my jsme se zraňovali vzájemně. Jo? Jako systematicky a brutálně a až k nevíře. A pak byly momenty, kdy jsme si odpouštěli a podobně, ale já si myslím, že je daleko důležitější, než aby vám bylo někým, ať už kým odpuštěno je, aby si člověk odpustil sám, aby si uměl odpustit, jestli za který se stydí. A tomu, že pokud je věřící a členem nějaké církve nebo příslušník nějaké církve, může ve zpovědnici. My tu zpovědnici nemáme k dispozici, zpovědnice zmizely, že? Protože psychoanalytik, tam se tomu se můžete vyspovídat, ale ten vám nemůže odpustit, na to nemá papír, na to nemá kompetenci. Takže já si myslím, že ta knižka je do jisté míry zpověď taky. A že teda tím pádem jsem to dilema, o kterém jste se mluvil, že jsem ho jako za sebe vypsala. OK. Tak teď třeba paní člověk. Ne, to bude na vás uči. Já nevidím. Jo, ne, tam se. Dobrý večer. Já nejdřív vám chci vyřídit pozdrav od Boželky z Mnichova. Dneska mi volal a bohužel je indisponován, takže nedorazí. Pardon, Božele je jedna z postav těch knihy. A chtěl jsem se zeptat možná trošičku mimo téma, jestli plánujete vrátit se třeba do České republiky žít a co se vám líbí na životě v Německu. Díky. Neplánuju. Já žiju v Německu, já už jsem Němka. Pardon, mě se jeden z těch novinářů ptal, kde je můj domov, což je jedna ze základních bytostných otázek životních, že?
Tak mě to trvalo velice dlouho, opravdu to trvalo, ale teď už se ze mě stala Němka. Já tam mám domeček, v domečku mám obrazy, v domečku mám knihy a psa, bílýho psa, ten je mimochodem Krajan, to je Čech. Ne, já se prostě, já tam mám zázemí, obrovský okruh známých a přátel. Já už jsem Němka, cítím se tam doma. Ku podivu pořád ještě počítám česky, ale s ním německy. Takže ono je asi ta otázka, co je pro člověka důležitější. Počítat nebo snít. A co bylo to další, ta druhá otázka? Já bych k tomu jenom dodal. Daňa říká, že už je Němka, ale ke konci té knížky se dočtete, ona se narodila v Německu, když jí byla asi 3 nebo 4 roky, tak se teprve přestěhovali do Čech. V Kunraticích chodila do školky a děti na ní plivali, že je Němka. Takže ne dnes, že je Němka, ale už po narození jí to bylo vytýkáno. To máš pravdu, ale mezi tím jsem byla Češka. Já jsem tak jako na etapy. Ne, já jsem o tom uvažila, já bych dokonce myslím uměla říct, já jsem se, když se to mě tak jako zhouplo ve prospěch toho němectví, jo, pravda je, že maminka byla Němka, ale já jsem se doma zdráhla s ním mluvit německy, já jsem prostě odmítla mluvit s mojí matkou německy, mluvili jsme spolu tak nějak s tou její takovou spíš prozaickou češtinou. A když jsme potom byli v tom Mnichově, tak já jsem odmítla mluvit česky s kýmkoliv jiným právě než s Pavlem. Protože mě bylo jasný, že když tam chci přežít, tak to prostě musím v sobě zlomit, že se musím odříznout, jo? Že prostě žiji v takové ty věčné rozpolcenosti. Mám tak těch dvou židlí, že to prostě nikam, že to vede prostě jenom k šílenství, že to nikam jinam nevede. Když Pavel odjel, tak já jsem skutečně začala pracovat jak šílenec a pořád, ale ještě jsem se považovala za Češku. Ale potom, a teď doufám, že mi to nebudete mít za zlý, když došlo k sametové revoluci, tak jsem o tom měla samozřejmě psát. A najednou mi došlo, že sama sobě říkám, herkot, to je fantastický, co oni tam dělají. Jo? A v tomhle okamžiku po sametu, v průběhu toho sametu, když jsem psala komentáře, tak jsem si uvědomila, aha, tak já už říkám oni. Tak už je to prostě, už jsem se teda přesadila. Ty jsi to skutečně četl, tu knížku? Jo, aha, já pořád toho mučeníka, tomu ještě musím něco říct, mě to vrtá v hlavě. Já si nemyslím, že jsem učeník, já si myslím, že ve mně spíše funguje to, co poprvé formulovala Milan Machovec. Martine, díky, že jsi tady, Martin Machovec. Milan Machovec o mě tvrdil, že nemám pud zebe záchovy. Tak jestliže se shodneme na tom, že učeník nemá pud zebe záchovy, tak jsem učeník. Já jsem říkal, že specifickým rysem mučednictví je to, že mučedníkem se člověk stává z vlastní vůle, protože chce, ne z donucení. Já nechtěla být mučedník. Okay. Ještě někdo něco? Když už tak dlouho mluvíme? On se řekněte ještě něco s tím. Ne, já myslím, že tady bylo všechno řečeno, nebo já za sebe. Já jenom si myslím jednu věc, a já vůbec nevím, jestli se do tohohle toho mám pouštět, ale to, ono něco z toho mučednictví vysvětluje jedna věc. Teď se dostanu do obecnější trošku roviny, jo? Že prostě jsou věci, v životě lidským, který jdou mimo vůli. Jo. A kdy vlastně to, čemu říkáme duše, jo, což některý lidi neříkají, jo, pan profesor Vondráček ve své knize
která se myslím jmenuje nějak tajemné a magické z hlediska psychiatrie, že tak svou knihou začíná svou nezapomenutelnou větou duše neexistuje. Jako on jako psychiatr, prostě materialista, jo? Ale pro toho, kdo není materialista, tak duše existuje. Jo? A prostě o tom existují obrovské literatury, že jo? O tom psal Swedenborg ve své době, že jo? O tom, jakým způsobem duše lidí se tady potkávají, že jo? O tom, že žijou mnoho set let předtím, než se tady vtělejí do nějakých těl a potom zase žijou mnoho set let potom a tisíce let v podstatě. Něco o tom vědí i já nevím, že tady paní Vodňanská, jako kolikrát se buddhistická duše, jo, myslím, že Dalaj Lama je převtělený asi 2000krát, jo, jako než se stane tím, kým je. Já tím si prostě jenom říct, že prostě některé duše se potkají, setkají a prostě se nemůžou rozloučit, jo, z hlediska nematerialistického, jo, a to si myslím, že něco říká o tom, podle mýho názoru, já teď o tom píšu, takovou kratoučkou textíček do toho čtvrtého svazku deníku Pavla Juráčka. On dělal takové kresby. A ty kresby, co tady popsané, je tam jedna kresba reprodukována a ty kresby, teď bylo hodně, jsou taky uloženy zde, tady v knihovně Václava Havla, v archivu. A ty kresby jsou nepodobné, ty jsou prostě identické. S kresbami, které můžete najít, tady je Jaromír Typlčov v Novém Bydžově, prostě ve spiritistickém muzeu. Jak to říkám? Nový Pace, promiň, já už, jo, Nový Pace samozřejmě, Nový Pace. Tam je muzeum českého spiritismu a samozřejmě jakým způsobem duše skrze nějaké médium se kreslí, jo? A tím se zabývám, prostě jde o to, se na to, a všechny tyhle otázky, já to tady nechci odpovídat tak nebo onak, jo? Já chci prostě pouze říct, že prostě se na tomhle světě někdy nějaký duše potkají, něco spolu prožijou a nemůžou se od sebe nějakým způsobem oddělit. A z toho potom vznikají takové vztahy, které můžeme říkat mučednický, ale třeba Swedenborg by jim vůbec neřekl. Jo? On popisuje, jak ty duše žijou po smrti, dávno, dávno po smrti a jsou furt spolu tam v tom nebi. Jo? Já neříkám, že jsou to moje názory, já říkám, že jsou to názory Swedenborga třeba. Jo? Čím chci říct, že... že tohle jsou věci, které má se může člověk zabývat, když přečte tuhle knihu. Mimo jiné taky. Jo? Jakým způsobem vznikaly kresby Pavla Juráčka? Skrze co v něm promlouvalo, aby ty kresby byly takový? On sám? Nebo skrze jeho duši nějaká jiná duše? Jo? Tohle jsou všechno otázky, které si můžeme klást. Jo? A neodpovídat si na ně, protože to třeba není ani v našich silách. Moc hezký, děkuji. My se tady tak dohodujeme, kdo z nás řekne, že je konec. Konec.